že neručíme za zboží poškozené dopravou. Upozornili jsme vašeho kapitána hned při nakládání, že loď je nespůsobilá k dopravě robotů, takže zkáza nákladu nepadá na náš účet. Znamenáme se z Rossmus Universal. Robots, hotovo? Ano. Nový list. Friedrichswerke, Hamburg. Datum. Potvrzujeme objednávku na 15 000 robotů. Ano, zde centrální. Ano, zajisté. Ano, ano, jako vždycky. No všem, kabelujte jim. Bra, kde jsem přestal, Sula? Potvrzujeme objednávku na 15 000 R. 15 000 R. 15 000 R. Pane řediteli, nějaká dáma, kdo? Prosi... Nevím. Zde je vizitka. Prezident Glory? No, že prosím. Račte, paní. Račte. Pan centrální ředitel Domín? Prosím. Jdu k vám... S lístkem prezidenta Gloryho, to stačí. Prezident Glory je můj otec. Jsem Helena Gloryová. Slečno Gloryová, je pro nás neobyčejnou ctí, že... Že vám nemůžeme ukázat dveře. Že smíme pozdravit dceru velkého prezidenta. Prosím, posaďte se, slyšno. Sulo, můžete odejít. Ano, pane řediteli. Čím mohu posloužit, slečno Gloryová? Já jsem přijela... Podívat se na naší tovární výrobu lidí, jako všechny návštěvy, prosím, beze všeho. Myslela jsem, že je zakázána. Vstoupit do továrny, ovšem. Jenže každý sem přijde s něčí vizitkou, slečno Gloryová. A vy ukážete každému... Jen něco. Výroba umělých lidí, slečno, je tovární tajemství. Kdybyste věděl, jak mě to... Nesmírně zajímá. Stará Evropa o jiném ani nemluví. Chtěla jsem se jen zeptat... Zda bych vám zcela výjimečně neukázal naši továrnu. Ano. Zavážete-li se, že nikomu neprozradíte ani to nejmenší... Nečestné slovo. Děkuji. Nechtěla byste snad sejmout závoje? Ovšem, vy chcete vidět, nejsem-li vyzvědač, jak jste opatrní. Ano, ovšem. Prosím? My... tak jest. Vy mi nedůvěřujete? Neobyčejně, slečno Hra. Pardon, slečno Gloryová. V skutku jsem neobyčejně potěšen. Půjdeme hned do továrny? Zdržíte se déle, že ano? Podle toho, co mi ukážete z výroby. A čertvem výrobu. Ale zajisté, slečno Gloryová, všechno uvidíte. Zajímala by vás historie vynálezu? Ano, prosím vás. Tak tedy, bylo to roku 1920, kdy se starý Rossum, veliký filozof, ale tehdy ještě mladý učenec, odebral na tento daleký ostrov, aby studoval mořské živočístvo. Tečka. Přitom se pokoušel napodobit chemickou syntézou živou hmotu řečenou protoplazma, až najednou objevil látku, která se chovala naprosto jako živá hmota, ač byla jiného chemického složení, to bylo roku 1932, právě 440 let po objevení Ameriky. To umíte z paměti? Ano. Fyziologie, slečno Gloryová, není mým řemeslem. Tak dál? Třeba. A tehdy slečno starý Rossum napsal mezi své chemické vzorce tohleto. Příroda našla jen jeden způsob, jak organizovat živou hmotu. Je však jiný způsob, jednodušší, tvárnější a rychlejší, na nějž příroda vůbec nenarazila. Tuto druhou cestu, po které se mohl brát vývoj života, jsem dnešního dne objevil. Představte si, slečno, že tahle veliká slova psal nad chrchlem jakéhosi koloidálního rosolu, který by ani pes nesežral. Představte si ho, že sedí nad skumavkou a myslí na to, jak z ní vyroste celý strom života, jak z ní budou vycházet všechna zvířata, počínajíc nějakým vířníkem a končíc samotným člověkem. Člověk z jiné látky, než jsme my, slečno Gloryová, to byl ohromný okamžik. Tak dál? Dál? Teď šlo o to dostat život ze skumavky ven a zrychlit vývoj a utvořit nějaké ty orgány, kosti a nervy a kdesi cosi. A nalézt jakési takové látky, katalyzátory, enzymy, hormony a tak dále. Zkrátka, rozumíte to? Nevím, myslím, že jen málo. Já docela nic. Víte, pomocí těch vodiček mohl dělat, co chtěl. Mohl třeba dostat meduzu se sokratovským mozkem nebo žížalu 50 metrů dlouhou, ale protože neměl kouska humoru, vzal si do hlavy, že udělá normálního obratlovce nebo snad člověka. Starý Rossum byl úžasný blázen. Ten starý výstředník chtěl opravdu dělat lidi. Ale vždyť vy děláte lidi. Přibližně, slečno Heleno. Ale starý Rossum to mínil doslovně. Víte, chtěl jaksi vědecky sesadit Boha. Byl strašlivý materialista a proto to všechno dělal. Nešlo mu o nic víc, než podat důkaz, že nebylo žádného pána Boha zapotřebí. Proto si umanul udělat člověka na vlas, jako jsme my. Znáte trochu anatomii?
Jen docela málo. Já také. Představte si, že si vzal do hlavy vyrobit všechno do poslední žlázy jako v lidském těle. Slepé střevo, mandle, pupek, samé zbytečnosti, dokonce i pohlavní žlázy. Ale ty přece... Nejsou zbytečné, já vím. Ale mají-li se lidé uměle vyrábět, pak není nijak třeba. Rozumím. A tehdy sem přišel inženýr Rossum, synovec starého, geniální hlava, slečno Gloriová. Jak uviděl, co tropí starý, řekl, to je nesmysl vyrábět člověka 10 let. Nebudeš-li ho vyrábět rychleji než příroda, pak na ten celý krám nakašlat. A pustil se sám do anatomie. Ale v čítankách je to jinak. No, v čítankách je placená reklama. Stojí tam například, že roboty vynalezl starý pán. Zatím se starý snad hodil na univerzitu, ale o tovární výrobě neměl ponětí. Teprve mladý Rossum měl nápad udělat z toho živé a inteligentní pracovní stroje. Co je v čítankách o spolupráci obou velikých Rossumů, to je povídačka. Ti dva se ukrutně hádali. Starý ateista neměl drobet pochopení pro industrii. A konečně ho mladý zavřel do nějaké laboratoře, aby se tam piplal se svými velikými potraty a začal to vyrábět sám, po inženýrsku. Starý Rossum ho doslovně proklel a do své smrti usmolil ještě 2 fyziologické obludy, až ho nakonec našli v laboratoři mrtvého. To je celá historie. A co tedy mladý? Mladý Rossum, slečno, to byl nový věk. Věk výroby po věku poznání. Když si okoukl anatomii člověka, viděl hned, že je to příliš složité a že by to dobrý inženýr udělal jednodušeji. Začal tedy předělávat anatomii a zkoušel, co se dá vynechat nebo zjednodušit. Zkrátka, slečno Gloriová, nenudí vás? Ne, naopak, je to hrozně zajímavé. Tak tedy mladý Rossum si řekl, člověk to je něco, co, dejme tomu, cítí radost, hraje na housle, chce jít na procházku a vůbec potřebuje dělat spoustu věcí, které jsou vlastně zbytečné. O, ne. Počkejte, které jsou zbytečné, když má třeba tkát nebo sčítat. Naftový motor nemá mít třapce a ornamenty, slečno Gloriová. A vyrábět umělé dělníky je stejné, jako vyrábět naftové motory. Výroba má být co nejjednodušší a výrobek prakticky nejlepší. Co myslíte? Jaký dělník je prakticky nejlepší? Nejlepší? Snad ten, který... Když je poctivý a odaný. Ne, ten nejlacinější, ten, který má nejmín potřeb. Mladý Rossum vynalezl dělníka s nejmenším počtem potřeb. Musel ho zjednodušit. Vyhodil všechno, co neslouží přímo práci. Tím vlastně vyhodil člověka a udělal robota. Drahá sečno Gloriová, roboti nejsou lidé. Jsou mechanicky dokonalejší než my, mají úžasnou rozumovou inteligenci, ale nemají duši. Sečno Gloriová, výrobek inženýra je technicky vytříbenější než výrobek přírody. Říká se, že člověk je výrobek boží. Tím hůř, Bůh neměl ani ponětí o moderní technice. Věřila byste, že si neboštík mladý Rossum zahrál na Boha? A jak, prosím vás? Začal vyrábět nadroboty, pracovní obry. Zkusil to s postavami 4metrovými, ale to byste nevěřila, jak se ti mamuti lámali. Lámali? Ano, z ničeho nic jim praskla noha nebo něco. Naše planeta je patrně trochu malá pro obry. Teď děláme jen roboty přirozené velikosti a velmi slušné lidské úpravy. Viděla jsem první roboty u nás, obec je koupila, chci říci, vzala do práce. Koupila, drahá slečno, roboti se kupují. Získala je jako metaře, viděla jsem je mest. Jsou tak divní, tak tiší. Viděla jste mou písařku? Ne, nevšimla jsem si. Akciová továrna Rossumových univerzálních robotů dosud nevyrábí jednotné zboží. Máme jemnější a hrubší roboty. Ti lepší budou snad žít 20 let. Pak hynou? Ano, opotřebují se. Přejete si, pane řediteli? Sulo, ukažte se slečně Gloriové. Prosím. Těší mě, slečno. Je vám asi hrozně smutno tak daleko od světa, vidíte? To neznám, slečno Gloriová. Odkud jste, slečno? Odtud z továrny. A, vy jste se narodila tady. Ano, byla jsem tu udělána. Cože? Sula není člověk, slečno, Sula je robot. Ach, prosím za odpuštění. Ne, Sula se nehněvá. Podívejte, slečno Gloriová, jakou děláme pleť. Sáhněte ji na tvář. Ne. No, nepoznala byste, že je z jiné látky než my. No prosím, má i typické chmíří blondýnek. Oči jsou drobátko. Ale za to vlasy. Obraťte se, Sulo. Přestaňte už. Pohovořte s hostem, Sulo, je to vzácná návštěva. Prosím. Měla jste dobrou plavbu, slečno? Ano, zajisté. Nevracejte se po Amélii, slečno Gloriová. Barometr silně klesá na 705. Počkejte na Pensylvánii, to je velmi dobrá, velmi silná loď. A teď nám ukažte, Sulo,
Jak umíte francouzsky? Vy umíte francouzsky? Umím 4 jazyky. Píši dear sir, monsieur, geehrter Herr, ctěný pane. Vy jste šarlatán. Sula není robot. Sulo, to je hanebné. Proč hrajete takovou komedii? Lituji, slečno Gloriová. Sula je robot. Ach, vy lžete. Promiňte, slečno, pak vás musím přesvědčit. Prosím, pane řediteli. Marie, doveďte Sulu do pitevny, aby ji otevřeli. Půjdete se na to podívat, slečno Heleno? Ne, nepůjdu. Pardon, mluvila jste o lži. Vy chcete dát zabít? Stroje se nezabíjejí. Nebojte se, Sulo, já vás nedám. To si nesmíte dát líbit, slyšíte? Nesmíte, Sulo. Já jsem robot. Roboti jsou stejně dobří lidé jako my. Sulo, vy byste se nechala rozříznout? Ano. Vy se nebojíte smrti? Neznám, slečno Gloriová. Víte, co by se pak s vámi stalo? Ano, přestala bych se hýbat. To je hrozné. Marie, řekněte slečně, co jste? Robot Marius. Dal byste Sulu do pitevny? Ano. Litoval byste jí? Neznám. Co by se s ní stalo? Přestala by se hýbat. Dali by jí do stoupy. To je smrt, Marie. Bojíte se smrti? Ne. Tak vidíte, slečno Gloriová, roboti nelpí na životě, nemají totiž čím, nemají požitku, jsou méně než tráva. Přestaňte, pošlete je aspoň pryč. Marie, Sulo, můžete odejít? Ano, pane řediteli. Jsou hrozní. To je ohavné, co děláte. Proč ohavné? Nevím. Slečno Heleno, pojďte sem k oknu. Co tam vidíte? Zedníky. To jsou roboti. Všichni naši dělníci jsou roboti. A tady dole vidíte něco? Nějaká kancelář? Účtárna. A v ní? Plno úředníků. To jsou roboti. Všichni naši úředníci jsou roboti. Až uvidíte továrnu... Poledne. Roboti nevědí, kdy přestat práci. Ve 2 hodiny vám ukážu díže. Jaké díže? Měsídla na těsto. V každém se míchá látka na 1000 robotů najednou. Potom kádě na játra, mozky a tak dále. Pak uvidíte továrnu na kosti. Potom vám ukážu přádelnu nervů, přádelnu žil, přádelnu, kde běží najednou celé kilometry zažívacích ror. Pak je montovna, kde se to dává dohromady, víte, jako automobily. Každý dělník přidělá jen jednu součást. A zas to samočinně běží dál druhému, třetímu, do nekonečna. To je nejzajímavější podívaná. Pak přijde sušárna a skladiště, kde čerstvé výrobky pracují, jako pracuje nový nábytek. Zvykají si na existenci, jak si uvnitř srůstají, či co. Mnoho v ní dokonce nově narůstá, rozumíte? Musíme nechat drobet místa pro přirozený vývoj a zatím se výrobky apretují. Co to je? Tolik, co u lidí škola. Učí se mluvit, psát a počítat. Mají totiž úžasnou paměť. Kdybyste jim přečetla 20 svazkový naučný slovník, budou vám všechno opakovat po pořádku. Něco nového nikdy nevymyslí. Mohli by docela dobře učit na univerzitách. Pak se rozstřídí a rozešlou. Denně 15 000 kusů. Nepočítaje stále procento vadných, které se hodí do stoupy. A tak dále, a tak dále. Zlobíte se na mne? Ale chraň Bůh. Myslím jen, že jsme mohli mluvit o jiných věcech. Je nás tu jen hrstka lidí mezi 100 000 roboty a žádná žena. Mluvíme jen o výrobě celý den, každý den. Jsme jako prokletí, slečno Gloriová. Mně je tak líto, že jsem řekla, že lžete. Pardon. Nerušíme? Ne, pojďte dál. Slečno Gloriová, to jsou Alquist, Fabrik, Alemajer. Dcera prezidenta Gloriho. Dobrý den. Neměli jsme potuchy. Nekonečně, poctěji. Buďte vítána, slečno Gloriová. Halo, co to tu máte? A busman, to je náš busman, slečno. Dcera prezidenta Gloriho. Těší mě. Jemináčku, to je sláva. Slečno Gloriová, smíme kabelovat do novin, že jste ráčila zavítat? Ne, prosím vás, ne. Posaďte se. Prosím. Tady je volné křeslo, prosím. No. Tak, slečno Gloriová, jakou jste měla cestu? Zdržíte se u nás déle? Co říkáte továrně, slečno Gloriová? Vy jste přijána Amelie. Ticho, nechte mluvit slečnu Gloriovou. O čem mám s nimi mluvit? O čem chcete? Smím mluvit docela otevřeně. Ale ovšem. Řekněte, není vám nikdy trapno, jak s vámi nakládají? Kdo, prosím? Všichni lidé. S námi? Proč myslíte? Usta hromů. Ale Bůh uchovej, slečno Gloriová. Což necítíte, že byste mohli existovat lépe? Přijde na to, slečno, jak to myslíte? Myslím, že je to ohavné, že je to strašné.
Celá Evropa mluví o tom, co se tu s vámi děje, proto sem jedu, abych to viděla. A je to tisíckrát horší, než si kdo myslí. Jak to můžete snášet? A co snášet? Své postavení, pro Boha, vždyť jste lidé jako my, jako celá Evropa, jako celý svět. To je skandální, to je nedůstojné, jak žijete. Pro pana Slečno. Ne, mládenci, má trochu pravdu. Žijeme tu jistě jako indiáni. Hůř než indiáni. Smím vám říkat bratři. Ale Božíčku, proč pak ne? Bratři, nepřijela jsem jako dcera prezidentova. Přijela jsem za Ligu humanity. Liga humanity má už přes 200 tisíc členů. 200 tisíc lidí stojí za vámi a nabízí vám svou pomoc. Jakou pomoc, divadlo? Orchestr? Víc než to. Vás samotnou? Já zůstanu, pokud bude třeba. Pane Bože, to je radost. Domine, půjdu připravit pro Slečnu nejlepší pokoj. Počkejte chvilku, Akvise. Bojím se, že Slečna Gloriová ještě nedomluvila. Ne, nedomluvila. Leda, že byste mi násilím zavřel ústa. Pardon, Slečna Gloriová, jste si tím jista, že mluvíte s roboty? S kým jiným? Je mi líto, ti pánové jsou totiž lidé, jako vy, jako celá Evropa. Vy nejste roboti? Bůh uchovej. Pěkně děkujem. Ale to není možná. Na mou čest, slečno, my nejsme roboti. Pane Domine, proč jste mi tady říkal, že všichni vaši úředníci jsou roboti? Ano, úředníci, ale ředitelé, ne. Dovolte, slečno Gloriová, abych vám pány představil. Inženýr Fabry. Generální technický ředitel rozumových univerzálních robotů. Doktor Gal. Přednosta fyziologického výzkumného oddělení. Doktor Hellemeyer. Přednosta ústavu pro psychologii a výchovu robotů. Konzul Busman. Generální komerční ředitel. Stavitel Akvis. Šéf staveb rozumových univerzálních robotů. Odpusťte, pánové. To je hrozné, co jsem provedl. Chraň Bůh, slečno Gloriová. Teď mě pošlete první lodí zpátky. Za nic na světě, slečno, proč bychom vás posílali pryč? No, protože už víte. Protože bych vám bouřila roboty. Drahá slečno Gloriová, tady už bylo nasta spasitelů a proroků. Každá loď, kterého přinese, misionáře, anarchisty, armádu spásí, všechno možné. To je vám úžasné, co je na světě církví a bláznů. A vy je necháte mluvit k robotu? Proč ne? Doposud toho všichni nechali. Roboti si všechno pamatují, ale nic víc. Dokonce se ani nesmějí tomu, co si lidé říkají. Baví-li vás to, drahá slečno, dovedu vás do skladiště robotů. Je jich tam asi na 300 tisíc. 347 tisíc. Ano, můžete k ním promluvit, co chcete. Můžete jim přečíst Bibli, logaritmy, nebo co je vám líbo. Můžete jim dokonce kázat o lidských právech. Myslím, že kdyby se jim ukázalo trochu lásky. Nemožno, že... slečno Gloriová, nic není člověku cizejšího než robot. A proč je tady děláte? To je dobré, proč se dělají roboty. Pro práci, slečno. Jeden robot nahradí 2,5 dělníka. Lidský stroj, slečno Gloriová, byl náramně nedokonalý. Musel se jednou konečně odstranit. Byl příliš drahý. Ano, byl málo výkonný, moderní technice už nemohl stačit. A za druhé, je to veliký pokrok, že... Pardon. Prosím? Prosím, za odpuštění. Je to veliký pokrok rodit strojem, ano. Příroda neměla ponětí o moderním tempu práce. Celé dětství je technicky vzato holý nesmysl, prostě ztracený čas, neudržitelné mrhání časem, slečno Gloriová. A za třetí... Ne, přestaňte. Prosím. Dovolte. Co vlastně chce ta vaše liga humanity? Má zvláště má chránit roboty a zajistit jim dobré zacházení. A to není špatný cíl. Se stroji se má dobře zacházet. Prosím vás, slečno Gloriová, zapište nás všechny za přispívající... Za řádné. Ano. Za zakládající členy té vaší ligy. Ne, vy mi nerozumíte. My chceme roboty osvobodit. Jak, prosím vás? Má se s nimi jednat jako s lidmi. Aha. Mají snad hlasovat? Nemají dokonce dostávat mzdu? Ano, ovšem, že mají. Koukejme, co by s ní, prosím vás, dělali? Koupili si, co potřebují, co by je těšilo? To je moc hezké, slečno. Jenomže roboty nic netěší, nemají na ničem zájem. Nikdo ještě neviděl, že by se robot usmál. A proč je tedy neuděláte šťastnější? To nejde, slečno Gloriová. Jsou to jen roboti, bez vlastní vůle, bez vášní, bez dějin, bez duše. Bez lásky a vzdoru? To se rozumí, roboti nemilují nic, ani sebe. A vzdor? Já nevím, jen zřídka, jen čas. Co? No nic vlastně, někdy si jaksi pominou, co si jako padoucnice, víte? Říká se tomu křeč robotu. Najednou některý praští vším, co má v ruce, stojí, skřípá zuby. A musí přijít do stoupy, patrně porucha organismu. Vada ve výrobě. Ale to je přece duše. Myslíte, že duše začíná skřípáním zubů? To se odstraní, slečno Gloriová. Doktor Gal teď dělá nervy na bolest. Nervy na bolest. Ano, roboti skoro necítí tělesné bolesti, musíme zavést utrpení. A proč?
Nedáte-li jim duši, proč jim chcete dát bolest? Z průmyslových důvodů, slečno Gloriová, to je automatická ochrana před úrazem. Proč jim nestvoříte duši? To není v naší moci. To není v našem zájmu. To by zdražilo výrobu. Pro pánička, krásná dámo, vždyť mi to děláme tak lacino. Roboti teď stojí už jen třetinu toho, co před 5 lety. Všechny ceny jdou dnes na třetinu a ještě půjdou níž. Tak tomu nerozumím. Je mináčku, slečno, to znamená, že práce klesla v ceně. Vždyť robot i s krmením stojí za hodinu 3/4 centíku. To je vám legrační, slečno, všechny továrny praskají jako žaludy nebo honem kupují roboty, aby zlevnili výrobu. Ano, ano, a vyhazují dělníky na dočku. To se rozumí. Ale my, boží dobroto, my jsme zatím vrhli 500 000 tropických robotů na argentinské pampy, aby pěstovali pšenici. Buďte tak dobrá, co stojí u vás libra chleba? To nemám ponětí. Teď stojí 2 centíky v té vaší dobré staré Evropě. A za 5 let budou ceny chleba na žádná celá 10. Lidičky za 5 let se utopíme v pšenici a všem možném. Ano. A všichni dělníci celého světa budou bez práce. Budou, Alquisté. Ale do 10 let nadělají Rosumovi univerzální roboti tolik všeho, že řekneme, věci už nemají ceny. Nyní ber každý, kolik potřebuješ. Není bídy. Ano, budou bez práce, ale pak nebude už vůbec žádné práce. Všechno udělají živé stroje. Člověk bude dělat jen to, co miluje. Bude žít jen proto, aby se zdokonaloval. Bude to tak? Bude. Nemůže to být jinak. Předtím snad přijdou strašlivé věci, slečno Gloriová. Tomu se nedá prostě zabránit. Ale pak přestane služebnictví člověka člověku a otročení člověka hmotě. Nikdo už nebude platit za chléb životem a nenávistí. Ty už nejsi dělník. Ty už nejsi písař, ty už nekopeš uhlí a ty nestojíš u cizího stroje, už nebudeš své duše utrácet v práci, kterou si proklínal. Domine, to, co říkáte, to vypadá příliš jako ráj. Domine, bývalo něco dobrého v sloužení a něco velkého v pokoření. Byla nevím jaká cnost v práci a únavě. Snad byla. Ale nemůžeme počítat s tím, co se ztratí, když předěláváme svět od Adama. Adame, už nebudeš jíst chléb svůj v potu tváře. Už nepoznáš hladu a žízně únavy a ponížení. Vrátíš se do ráje, kde tě živila ruka páně. Budeš svobodný a svrchovaný. Nebudeš mít jiného úkolu, jiné práce, jiné starosti, než zdokonalit sama sebe. Budeš pánem stvoření. Amen. Staníš se? Zmátl jste mne. Chtěla bych tomu uvěřit. Jste mladší než my, slečno Gloriová, dočkáte se všeho. Tak jest. Já myslím, že by slečna Gloriová mohla s námi posnídat. To se rozumí. Domine, poproste za nás všech. Slečno Gloriová, prokažte nám tu čest. Ale to přece nemohu. Za humanity. Na její počest. No, v tom případě tak sláva, tedy. Sláva. Slečno Gloriová, promiňte, na pár minut. Pro pána musím kabelovat. Romeo, já jsem zapomněl. Proč jdou všichni pryč? Vařit, slečno Gloriová. Co vařit? Snídani, slečno Gloriová. Nám vaří roboti a protože nemají žádné chuti, není to tak docela... Je to velice skromná kuchyně, slečno Gloriová. Chtěla jsem se vás zeptat... Také bych se vás chtěla něco zeptat. Máme na to 5 minut. Nač zeptat? Pardon, vy jste se ptala dřív. Snad je to ode mne hloupé, ale... Proč vyrábíte ženské roboty, když... Když pro ně pohlaví nemá významu? Ano. Je jistá poptávka, víte, služky, prodavačky, písařky. Lidé jsou na to zvyklí. A řekněte, jsou roboti a robotky navzájem... Naprosto ho stejný, ano, drahá slečno. Není ani stopy po nějaké náklonosti. Ale to je hrozné. Proč? Je to tak nepřirozené. Člověk ani neví, má-li si je proto ošklivět, nebo jim závidět, nebo snad... Je litovat. No, nejspíš. A nač jste se vy chtěl ptát? Rád bych se zeptal, slečno Gloriová, nechcete-li si mě vzít? Jak vzít? Za muže. Ne, co vás to napadlo? Nevezmete-li si mne, musíte si vzít některého z ostatních 5. Chraň Bůh, proč bych si ho brala? Protože vás o to všichni pořadě požádají. Jak by se mohli opovážit? Lituji velice, slečno Gloriová, zdá se, že se do vás zamilovali. Ale vždyť si nemohu vzít všech 6. Ne, alespoň jednoho. Nechci žádného, vemte si nějakou robotku. Není žádné. Jenom to vám schází? Ještě 1 minuta. Ale já nechci, pro Boha. To mě řeknete do očí něco strašně zlého a pak vás nechám, nebo... A vy jste blázen. Člověk má být trochu blázen, Heleno. To je na něm to nejlepší. Ne, prosím vás, pusťte. Pusťte, vždyť mě rozmačkáte. Poslední slovo, Heleno. Za nic na svět. Harry,
Harry. Tak vidíte. Pardon. Už jste to upekli? Ano. My taky. Všecky ty kytky. Tiše, tiše, mládenci, po špičkách. Kam všecky ty kytky dáme? Ať ji nevzbudíme. Kdo spí, aspoň o ničem neví. Helena vůbec neví. Aspoň dnes, aby to neprasklo. U čerta dejte s tím pokoj. Koukejte, Harry, tohle je krásná cyklamina, co? Nový druh, můj poslední. Cyklámen Heleny. Žádná loď v přístavu. Hoši, to už je zoufalé. Ticho, kdyby vás slyšela. Nemá ani tušení. Ještě, že Ultimus včas připlul. Myslíte, že už dnes? Nevím. Aspoň vědět, co je v Ávoru. Náno! Ticho! Náno! Pryč odtud! Neřádi, šerevný, pohani. Bože, mě netrestej, ale já vyše. Co zas máš, Náno? Bože, na nebi to je zvěř. Roboti? Ani je jmenovat nechci. Co se stalo? Zas to u nás jednoho chytlo. Začne třískat do socha v obrazu, skřípá zubama pěnu u huby načisto pominutej. Vždyť je to horší než zvíře. A kterého to chytlo? Toho, však to ani křesťanský jméno nemá. Toho, z knihovny. Rádia? Zrovna toho. Šmaria Josef, já si to vošklivím. Ani pavouka si tak nevošklivím, jako ty pohany. Ale Náno. Však vy si je taky vošklivíte. Proč pak jste si mě sem přivezla? Proč pak žádný z nich nesmí na vás ani šáhnout? Je mi jich líto. Vošklivíte. Každý člověk si je musí vošklivět. Vždyť i ten pes je vošklivý. Ani sousto masa od nich nechce. On dobře ví, že je něco víc a že je od Pána Boha. Vždyť ani mladý to nemá. A i pes má mladý a každý má mladý. Já říkám, to je proti Pánu Bohu. To je ďáblovo vňuknutí dělat ty maškary mašinou. Rouhání je to proti stvořiteli. Je to urážka Pána, který nás stvořil k obrazu svýmu, Heleno. A vy jste zneuctili obraz Boží. Za tohle přijde strašný trest nebe. To si pamatujte, strašný trest. Co to tu voní? Kytky, Pán je sem dal. Ty jsou krásné. Náno, co je dnes? Nevím, ale měl by být konec světa. Heleno, pojď se podívat. Harry, co je dnes? Hádej. Já nevím, řekni honem. Dnes je tomu 10 let, co jsi sem přijela. Už 10 let. A právě dnes? No ano, prosím tě. Teď už jdu. Že jsi na to pamatoval. Stydím se, Heleno, nepamatoval. To oni pamatovali. Kdo? Busman, Hallemajer, všichni. Sáhni tady do kapsy. Nechceš? Perly. Celý náhrdelník. Od Busmana, děvče. A teď sáhni... Do druhé kapsy? Ukaž. Co je tohle? Pardon, to není to. Proč nosíš sebou revolver? Jen tak připletl jsem jim. Tak tady je správná kapsa. Krabička. Kamej. Vždyť je to... Harry, to je řecká kamej. Patrně. Fabry to aspoň tvrdí. Fabry? To mě dává Fabry? Ovšem. Heleno, pojď se podívat. Harry, tolik květin. Já se zblázním radostí, to je od tebe. Ne, od Alquista. A tamhle od Gala. A tohle ti přinesl Hallemajer. To je nový druh, cyklámen Helene, tobě na počestí vypěstoval. Je krásná, jako ty. Harry, proč všichni? Mají tě velice rádi. A já jsem ti... Bojím se, že můj dárek je trochu... No. Podívej se oknem. Kam? Do přístavu.
Je tam nějaká nová loď? To je tvá loď. Má. Harry, to je dělová loď. Ale co tě napadá, to je jen trochu větší, solidní loď, víš? Ano, ale s děly. Ovšem, s několika děly. Budeš jezdit jako královna, Heleno. Harry, děje se něco? Bůh uchovej. Prosím tě, zkus ty perly. Přišly nějaké špatné zprávy? Naopak, už týden vůbec nepřišla pošta. Ani depeše? Ani depeše. Co to znamená? Nic. Pro nás prázdniny. Skvostný čas. Každý z nás sedí v kanceláři, nohy na stole a podřimuje. Žádná pošta, žádné telegramy. Slavný den. Dnes zůstaneš u mě, viď? Rozhodně. Možná, že ano. Totiž uvidíme. Tak dnes je tomu 10 let. Vzpomínáš, slečno Gloriová, jaká čest pro nás, že jste přijela. Víš, Heleno, byla si skvostné děvče. Zbláznila si nás všechny. Tehdy jste mě všichni tolik imponovali. Připadala jsem si jako malá holčička, která zabloudila mezi... Mezi co, Heleno? Mezi ohromné stromy. Byli jste tak jistí sebou, tak mocní. A vidíš, Harry, za těch 10 let mě nikdy nepřešla ta úzkost, nebo co? A vy jste nikdy nezapochybovali, ani když se všechno hatilo. Co se hatilo? Vaše plány, Harry. Když se třeba dělníci bouřili proti robotům a rozbíjeli je, když lidé dali robotům zbraně proti těm povstáním a roboti pobili tolik lidí, a když pak vlády udělali z robotů vojáky a bylo tolik válek a to všechno. Víš? To jsme předvídali, Heleno. Rozumíš, to je přechod do nových poměrů. Harry, zavři továrnu a odjeďme, my všichni. Prosím tě, jak to souvisí? Řekni, odjedeme. Já mám takovou hrůzu. Z čeho, Heleno? Já nevím. Jakoby na nás a na všechno něco padalo. Neodvratně. Prosím tě, udělej to. Najdeme na světě místo, kde nikdo není. Alquist nám postaví dům, všichni se ožení a budou mít děti a pak... Co pak? Pak budeme žít od začátku, Harry. Haló? Ano. Cože? Aha, už běžím. Fabry mě volá. Řekni, Harry. Ano, až přijdu. Sbohem, Heleno. Nechoď ven. Náno, pojď sem honem. No, co zas? Najdi poslední noviny, rychle, v pánově ložnici. No hned to bude. Co se jen pro boha děje? Je to válečná loď. Něco na ní nakládají v takovém spěchu. Je na něj jméno Ultimus. Po zemi je nechá válet. Takhle je rozmačka. Ukaž. Týden staré noviny, nic v nich není. Možná, že přece jenom. Ukaž. Válka na Balkáně. Zase trest boží, však ta vojna přijde taky sem. Je to daleko odtud? Daleko. Nečtě to, je to pořád stejné, pořád ty války. A jak pak by nebyly? Co pak neprodáváte pořád tisíce, tisíců těch pohanů za vojáky? Robočtí vojáci nikoho nešetří, v dobitému zemí vyvraždili... Ne, nečtě, nechci nic vědět. Vyvraždili přes 700 000 občanských lidí. Lidí, Heleno. To není možné. Ukaž. Vyvraždili přes 700 000 lidí, patrně na rozkaz velitele, tento čin příčící s... Tak vidíš, náno, to jim poručili lidé. Tudle je něco... Nejtlustěji cvitištěnýho. Poslední zprávy v Havru se ustavila první organizace robotů. No, ano, odnes ty noviny. Počkat, tadyhle je něco velkýho. Populace. Co to je? Ukaž. Za poslední týden nebylo opět hlášeno ani jediné narození. Co to má být? Náno, lidé se přestávají rodit. Tak to je konec. To je s náma konec. Už se lidi nerodějí. To je trest. Hospodin poranil ženský neplodnosti. Mlč, náno, prosím tě.
Udělala jsem něco tomu tvému zlému pánu bohu? Nerouhat se. On dobře ví, proč vám nedal dítě. On to dobře ví. Proč mě nedal dítě? Bože můj, co pak já za to mohu? Alquiste, haló, Alquiste, pojďte sem nahoru. Cože? Ne, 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 pojďte právě tak, jak jste honem. Paní Heleno, já přece takhle v tom zednickém... Jen pojďte, ukažte ruce. Paní Heleno, zamazal bych vás, jsou od práce. To je na nich to nejlepší. Alquiste, co znamená ultimus? To znamená poslední. Proč? Že se tak jmenuje má nová loď. Viděl jste ji v přístavu? Myslíte, že brzo uděláme výlet? Snad velice brzo. Vy všichni se mnou? Byl bych rád, abychom všichni byli přitom. Řekněte, děje se něco? Docela nic, jen samý pokrok. Alquiste, já vím, že se děje něco hrozného. Mně je tak úzko. Staviteli, co děláte, když je vám úzko? Zedničím. Svléknu kabáčev a staveb, vylezu na lešení. Vy už po léta nejste nikde jinde než na lešení. Protože už po léta mě nepřestalo být úzko. Z čeho? Z celého toho pokroku mám z něho závrať. A na lešení nemáte závrať? Ne, vy nevíte, jak to dělá dlaním dobře. Potěžkat cihlu, položit, přiklepnout. Jenom dlaním? No tak tedy duši. Myslím, že je správnější položit jednu cihlu, než kreslit příliš velké plány. Jsem už starý pán, Heleno, a hrozně zpátečnický. Nemám ani trochu rád tenhle pokrok. Jako nána. Ano, jako nána. Má nána nějaké modlitby? Vy byste se chtěl modlit? Já se modlím. Jak? Asi tak... Pane Bože, děkuji ti, že jsi mne unavil. Bože, osvíj Domina a všechny ty, kdo bloudí. Znič jejich dílo a dopomoz lidem, aby se vrátili k starosti a práci. Zadrž před zkázou pokolení lidské. Nedopust, aby vzali škody na duši a těle. Zbav nás robotů. A chraň paní Helenu. Amen. A kdybyste už viděl zkázu lidského pokolení... Já ji vidím. Pak vylezete na lešení a budete klást cihly, co? Tak budu klást cihly. Modlit se a čekat na zázrak. Víc, paní Heleno, se dělat nedá. Pro záchranu lidí? Pro pokoj duše. Alquiste, to je jistě ukrutně ctnostné, ale... Ale? Ale pro nás ostatní a pro svět jaksi neplodné. Neplodnost, paní Heleno, se stává poslední vymožeností lidské rasy. Alquiste, řekněte, proč? No? Proč přestali ženy mít děti? Protože toho není třeba. Protože jsme v ráji, rozumíte? Nerozumím. Protože není třeba lidské práce. Protože není třeba bolesti. Protože člověk už nemusí nic, než požívat. Zlořečený ráj tohleto. A proč ženy přestali rodit? Protože se celý svět stal dominovou Sodomou. Alquiste. Stál, celý svět, celé pevniny, celé lidstvo. Všechno je jediná bláznivá hovacká orgie. Už ani ruku nenatáhnou po jídle. Spe se jim rovnou do úst, aby nemuseli vstát. Ti dominoví roboti všechno obstarají. A my, lidé, my, koruna stvoření, my nestárnem prací, nestárnem dětmi, nestárnem chudobou, honem sem, se všemi rozkošemi. A vy byste od nich chtěla děti? Heleno, mužům, kteří jsou zbyteční, nebudou ženy rodit. Což pak lidstvo vyhyne? Vyhyne, musí vyhynout. Opadá jako luchý květ. Leda, že by? Co? A nic. Máte pravdu, čekat na zázrak je neplodné. Luchý květ musí opadat. Tak... S Bohem, paní Helena. Kam jdete? Domů. Zedník Alquist se naposled přestrojí za šéfa staveb na vaši počest. O 11:00 se tady sejdeme. Náno? Můžu? Náno, pojď sem.
No, co zas? Sedni si tady, Náno. Nemám kdy. Je tu ještě Radius? Ten pominutej. Ještě ho neodvezli. A Zuří? Je svázaný. Prosím tě, Náno, přiveď mi ho. Bodejť. Spíš steklýho psa. Tak už jdi. Jak myslíte? Haló? Prosím doktora Gala. Dobrý den, doktore. Prosím vás, pojďte honem ke mně. Ano, hned teď. Přijdete. Rádi je. Už jde? I na vás to přišlo? Nemohl jste se přemoci? Teď vás dají do stoupy. Vy nechcete mluvit? Hleďte, Rádie, vy jste lepší než ostatní. S vámi si dal pan doktor Gal takovou práci, aby vás udělal jinak. Pošlete mne do stoupy. Mně je tak líto, že vás usmrtí. Proč jste si nedal na sebe pozor? Nebudu pro vás pracovat. Proč nás nenávidíte? Nejste jako roboti. Nejste tak schopní jako roboti. Roboti dělají všechno, vy jen poroučíte. Děláte zbytečná slova. To je nesmysl, Rádie. Řekněte, ublížil vám někdo? Já bych tolik chtěla, abyste mi rozuměl. Děláte slova. Doktor Gal vám dal větší mozek než jiným, větší než nám, největší mozek na světě. Vy nejste jako ostatní roboti, Rádie. Vy mě dobře rozumíte. Nechci žádného pána. Vím všechno sám. Proto jsem vás dala do knihovny, abyste mohli všechno číst. Rádie, já jsem chtěla, abyste ukázal celému světu, že se nám roboti vyrovnají. Nechci žádného pána. Nikdo by vám neporoučil, byl byste jako my. Já chci být pánem lidí. Vy jste se zbláznil. Můžete mne dát do stoupy? Ne, zrovna ne. Uvidíme. Tento lístek, Rádie, dáte panu řediteli Domínovi, aby vás neodvedli do stoupy. Copak nemáte nic na světě rád? Já dovedu všechno. Dobré jítro, paní Dominová. Co máte pěkného? Tady je Rádie, doktore. Aha, náš chlapík Rádius. Tak co, Rádie, děláme pokroky? Ráno měl záchvat, rozbíjel sochy. On také? Jděte, Rádie. Počkat. Ukažte oči, Rádie. Koukejme. Paní Heleno, prosím, jehlu nebo špendlík. Nač to? Jen tak zkouška reakce. Pomalu, hochu. Můžete jít. Děláte zbytečné věci. Co s ním je? Nic. Zorničky reagují, zvýšená citlivost a tak dále. Tohle nebyla křeč robotu. A co to bylo? Čertvý vzdor, zuřivost nebo vzpoura, já nevím co. Doktore, má Rádius duši? Nevím, má něco ošklivého. Kdybyste věděl, jak nás nenávidí. Gale, jsou všichni vaši roboti takoví? Všichni, které jste začal dělat jinak? Inu jsou jaksi vznětlivější. Co chcete, jsou podobnější lidem než roboti Rosumovi. Je snad i ta nenávist podobnější lidem? I ta je pokrok. Kam se poděl ten váš nejlepší, ten, jak se jmenoval? Robot Damo? A? Toho prodali do Avru. A naše robotka Helena? Váš miláček, ta mě zůstala. Je rozkošná a hloupá jako jaro. Jednoduše není k ničemu. Vždyť je tak krásná. Chtěl jsem, aby byla podobná vám. Bože, jaký nezdar. Proč nezdar? Protože není k ničemu. Chodí jako ve snu, rozvyklaná, neživá. Bože můj, jak může být krásná, když nemiluje. Ach, Heleno, robotko, Heleno, nikdy tvé tělo neoživne, nebudeš milenkou, nebudeš matkou, tvé dokonalé ruce si nebudou hrát se zrozeňátkem, neuvidíš svou krásu v kráse svého dítěte. Mlčte. Doktore. Ano? Proč se přestali rodit děti? Nevíme, paní Heleno. Povězte mi to. Protože se dělají roboti, protože je nadbytek pracovních sil. Protože člověk je vlastně přežitek. Vždyť to už je, jakoby se... A. Řekněte to. Jakoby se příroda výrobou robotů urazila. Ale co se stane s lidmi? Nic. Proti přírodě se nedá nic dělat. Proč Domin neomezí... Odpuste. Domin má své ideje. Lidem, kteří mají ideje, by se neměl dávat vliv na věci tohoto světa. A žádá někdo, aby se vůbec přestalo vyrábět? Bůh uchovej, ten by si dal. Proč? Protože by ho lidstvo ukamenovalo.
Je přece jen pohodlnější nechat za sebe pracovat roboty. Řekněte, kdyby někdo rázem zastavil výrobu robotů? To by byla pro lidi strašná rána. Proč rána? Protože by se museli vrátit tam, kde bývali, ledaže by... Co? Ledaže by bylo už na návrat pozdě. Gale? Ano? Jsou tyhle květiny také hluché? Ovšem. Jsou to květiny neplodné, rozumíte, jsou kulturní, uměle rychlené. Ubohé, hluché květy. Jsou za to překrásné. Děkuju vám, Gale. Vy jste mě tak poučil. To znamená, že mne propouštíte. Ano, naschledanou. Naschledanou. Hluchý květ. Nano, pojď sem. Pojď sem, rozdělej tady v krubu oheň, rychle. No hnedle. Leda, že by už bylo na návrat pozdě. Ne, to je hrozné. Mám to udělat? Bože můj. Tedy ano. Najednou topit. Teď v létě. V létě topit. To jsou nápady. Hoří to, Nano? Jo, tak hoř. Pust, já musím tohle všechno spálit. Co to je? Staré papíry, hrozně staré. Nano, mám to spálit? Není to k ničemu. K ničemu dobrému. Tak to spálte. Podívej se, jak se ty listy kroutí, jako by byly živé. Nano, to je hrozné. Puste, já to spálím. Ne, já musím sama. Všechno musí schořet. Poslední list. Podívej se, ty plameny jsou jako ruce, jako jazyky, jako postavy. Ne. Už je potom. Nano. Ježiši Kriste, co jste to spálila? Co jsem to provedla? Bože na nebi, co to bylo? Jdi, nech mě. Slyšíš? Pro živýho Boha, Heleno. Pro živýho Boha. Jen dál, hoši, pojďte gratulovat. Paní Heleno, já, to jest mi všichni... Jménem Rosumových závodů... Blahopřejeme k vašemu velikému dni. Já vám tolik děkuju. Kde je Fabry a Busman? Šli do přístavu. Heleno, dnes je šťastný den. Den jako poupě. Den jako svátek, den jako pěkná holka. Mladenci, takový den zapít. Whisky? Třeba vitriol. Se sodovkou. No, buďme střídmí, bez sodovky. Ne, já děkuju. Co se tu pálilo? Staré papíry. Promiňte, přinesu tu whisky. Hoši, máme jí o tom říct? No to se rozumíš, vždyť už je po všem. Mladenci, to jsem rád. Už je po ní, už je po ní, už je po ní, už nás nikdy nedohoní. Kdo vás nedohoní? Co máte? Máme radost, máme vás, máme všechno. Kruci Turci, zrovna je tomu 10 let, co jste přijel. A na chlup po 10 letech? K nám zase pluje loď. Pročeš? Madam, na vaše zdraví. Ale počkejte, jaká loď? Ať je jaká chce, jen když pluje včas. Na tu loď, hoši. Vy jste nějakou čekali? To si myslím, jako Robinson. Paní Heleno, ať žije, co chcete. Paní Heleno, na vaše oči a basta. Ty kluku, do mi nepovíde. Tak co se stalo? Počkej, sedni si, Heleno. Už je po ní. Po čem? Po revoltě. Jaké revoltě? Po revoltě robotů, chápeš? Nechápu. Ukažte ty noviny, Alkviste. V Ávru se ustavila první organizace robotů a vydala výzvu k robotům světa. Ano, to jsem četla. Tak vidíš, Heleno. Tohle to znamená revoluci, víš? Revoluci všech robotů světa. Hrome, rád bych věděl. Kdo to spískal? Nikdo na světě nedovedl jí mihnout. Žádný agitátor, žádný spasitel světa. Najednou tohle to prosím. Ještě nepřišly zprávy? Ne. Zatím víme jenom tohle, ale to stačí, víš? Považuje tohle ti nese poslední parník. Že tím rázem přestanou hovořit telegrafy. Že z 20 lodí denně nepřipluje žádná a máš to. Zastavili jsme výrobu a koukali jeden na druhého, kdy to začne, víte, hoši? Ino, bylo nám z toho horko, paní Heleno. Proto jsi mi dal tu válečnou loď. Ale ne, děti, no, tu jsem objednal už před půl rokem, jen tak pro jistotu. Ale
Na mou duši jsem myslel, že dnes na ní sedneme. Tak už to vypadalo, Heleno. Proč už před půl rokem? Byly nějaké úkazy, víš. To nic neznamená. Ale tenhle týden, Heleno, šlo o lidskou civilizaci, nebo já nevím oč. Nazdar, chlapci. Teď jsem zase rád na světě. To si myslím, učelta. Váš den, paní Heleno. Už je po všem? Docela po všem. Pluje sem totiž loď. Obyčejná loď. Na vlas podle jízdního řádu přesně v 11.30 spustí kotvy. Tedy už je všechno v pořádku. Skoro. Myslím, že přeřízli kabel. Jen když zas platí jízdní řád. Když platí jízdní řád, platí zákony lidské, platí zákony boží, platí zákony vesmíru, platí všechno, co má platit. Jízdní řád je víc než evangelium, víc než Homer, víc než celý Kant. Jízdní řád je nejdokonalejší výron lidského ducha. Paní Heleno, já si naleju. A proč jste mi o ničem neřekli? Takové věci nejsou pro tebe. Ale kdyby ta revoluce přišla až sem... Nevěděla bys stejně o ničem. Proč? Protože bychom sedli na svého ultima a pokojně brousili po moři. Za měsíc, Heleno, bychom diktovali robotům, co by nás jenom napadlo. Harry, já nerozumím. Protože bychom sebou odvezli něco, oč by roboti strašně stáli. Co, Harry? Jejich bytí. Nebo jejich konec. Co je to? Tajemství výroby. Rukopis starého Rosuma. Až by továrna měsíc stála, byli by roboti před námi na kolenou. Proč jste mě to neřekli? Proč jste mě nic neřekli? 11.30. Podívejte se do přístavu. Amélie spouští kotvy. Hodná stará Amélie, která tenkrát přivezla paní Helenu. Teď je to na minutu 10 let. Vyhazují balíky. Lidi, to je pošty. Harry. Co je? Pojedeme odtud. Teď, Heleno? A lidi. Teď, co nejrychleji. My všichni, co tu jsme. Proč právě teď? Neptej se, prosím tě, Harry. Prosím vás, Gale, Hallemajere, Alquiste, pro boha vás prosím, zavřete tu továrnu. Lituju, Heleno, teď by nikdo z nás nemohl odejít. Proč? Protože chceme rozšířit výrobu robotů. Teď? Teď po té revoltě? Ano, právě po té revoltě. Právě teď začneme vyrábět nové roboty. Jaké? Už nebude jen jedna továrna. Už nebudou univerzální roboti. Založíme v každé zemi, v každém státě po továrně a ty nové továrny budou vyrábět roboty nacionální. Co to znamená? To znamená, že z každé továrny budou vycházet roboti jiné barvy, jiného jazyka, že si zůstanou cizí. Cizí jako kameny. Že se už nikdy nebudou moci srozumět a že my lidé je tak drobet k tomu přivychováme, rozumíš? Aby robot na smrt, do hrobu, na věky nenáviděl robota jiné tovární známky. Harry, to je ohavné. Heleno, jen 100 let ještě udržet lidstvo u vesla. Za každou cenu. Jen 100 let mu nechat, aby dorostlo, aby dosáhlo, čeho teď konečně může. Chci 100 let pro nového člověka. Heleno, tady jde o příliš velké věci. My toho nemůžeme nechat. Harry, pokud není pozdě, zavři tu továrnu. Teď začneme ve velkém. Domine. Jak to vypadáš, člověče? Co bylo? Co je, Fabry? Byli jste u lodí, co říkali? Povídejte. Přečtěte si tohle, Domine. Fabry. Pardon. Měli bychom se o něčem poradit. Fabry, máte zlé zprávy? Ne. Naopak, myslím jen, že půjdeme do kanceláře. Jen zůstaňte zde. Za 15 minut vás všechny čekám k snídani. Tak sláva. Za 15 minut. Co se stalo? Zlořečeně. Takových letáků přinesla Amélie celé balíky. Žádnou jinou poštu. Roboti světa. My, první organizace Rosumových univerzálních robotů, prohlašujeme člověka nepřítelem a psancem ve vesmíru. A dál? No dál samé nesmysly. Vykládají, že jsou vývojově vyšší než člověk, že jsou inteligentnější a silnější, že člověk je jejich parazit. No to je prostě odporné. A teď třetí odstavec. Roboti světa. Nařizujeme vám, abyste vyvraždili lidstvo. Nešetřte mužů, nešetřte ženu. Chovejte továrny, dráhy, stroje, doly a suroviny, ostatní zničte. Pak se vraťte do práce. Práce se nesmí zastavit, vykonat i hned po dodání rozkazu. Fabry, a tohle se opravdu děje? Patrně. Dokonáno. Aha, děti, už máte to nadělení. Rychle na ultima. Počkejte, Harry, to nemá docela na spěch. Na ultimu jsou už roboti. Fuj, to je ošklivé. Fabry, telefonujte do elektrárny. Fabry, drahoušku, nedělejte to, jsme bez proudu. Dobrá, půjdu tam. Jsou tam lidé, přiveru je sem. Víte co, Harry, raději pro ně nechoďte. Proč? Inu, protože se mi tu zezdá, že jsme obklíčeni. Obklíčeni? Čerchmante, to jde rychle. Harry,
Děje se něco? Ne, docela nic, buď bez starosti. Harry, podívej, co je tohle, měli to roboti v kuchyni. Leták, už i tam? Kde jsou? Odešli, je jich tolik kolem domu. Továrny. Pískají. Boží poledne. Ještě není poledne. To je asi... To je spíš... Co? Poplach robotu. Útok.